Další bodem je bod číslo 15. Návrh dohody o spolupráci při hospodování a spolupráci v pozemku parcelní číslo 4422.1 a td. S tím, že toto usnesení vyjadřuje vůli vstoupit do dohody, která nebyla jen jednoho roku naplněna a nevím, co bych tomu dodal, takže zeptám se, jestli si přeje někdo otevřít diskuzi, vstoupit do diskuze. Myslím si, že tento projekt je vyznámý a patří vlastní a otevřít diskuzi, prosím, na vstoupit. Děkuji, já bych tam měl technický požadavek, jestli byste nám mohli připomenout to usnesení z minulého roku, protože to už jsem si všiml, teda není v tom materiálu, ale byl jsem ho už na našich webových stránkách. Tak, abych panu to oběhl, za to něco, nevím, kdo, budeme na jejím usnesení, paní Vícová. Tak, paní Krváčková. Já možná odpovím, nebo já jsem se tím zabývala, protože jsem na odboru komise pro životní prostředí a mám za to, že to prostě není v zápisu, protože to bylo zařazené jako mimořádný po 8a. A prostě není to tam jako písemně na webu. Jenom tak, vlastně z toho videa to bylo jasné. V zápisu to je, a není to materiál, takže bylo zařazené. Mimořádně bylo to zařazen proto, protože při jednání zastupitelstva došlo k bouřlivému jednání na radnické části, kde byl tento materiál předložen také mimořádně. A protože rada nebyla schopna se dohodnout, jak se tento materiál postavit, tak nakonec nebyl materiál projednáván. Nicméně jsem využil tehdy svého práva, které bylo zakotveno zákonem o obcích, že pokud nesouhlasím s projednáním jakýmkoliv způsobem materiálu předložený v radě, mohu toto předložit vyšším orgánům na nejvyšším jednání zastupitelstva. Toto ustanovení jsme využili na toto jednání zastupitelstva, tehdy vedle pan Cejkora a další činovníci. A dohoda zněla, já vám to tak hned předám, zastupitelstvo schvaluje dohodu o spolupráci při obhospodařování pozemků na celé čísla. Uzavíráme s panem Lukášem Sejkorou s podmínkou doložení souhlasu majetkového odboru magistrátu města Brna a odboru životního prostředí magistrátu města Brna s plánovanou výsadbou před popisem dohody. Pana starostu, popisem dohody. Prosím, jestli byste to mohlo odpočít a panu předpustenu, to máme takže to je důvodní dohoda, to znamená, že mám tady požadování a tyto souhlasy. Prosím, pane předpustenu. Děkuji, že jste mi osvěžil pamět, já jsem si to přesně takto pamatoval, protože jsem to před časem četl. A podle mě z tohoto usnesení nevyplývá, pokud nebyla nějaká další dohoda mezi vámi, kdo měl obstarat ty souhlasy magistrátu. Já jsem tomu vždycky rozuměl tak, že tyhle souhlasy si má vyžádat městská část. Nikoliv pan Sejkora, jak se uvádí v materiálu, který nám bude teďka předložen. Obecnou poznámku. Já mám pocit, že tenhle ten projekt v podstatě předpokládal spolupráci pana Sejkory a dalších dobrovolníků, včetně žáků místních škol a tak dál, a městské části, tedy radnice. A mám pocit, že byť ten projekt třeba není dotažen úplně do konce, a možná, že ten výsledek se ne každému líbí. A já i rozumím vaši třeba frustraci s určitými problémy, které vznikly kolem toho projektu, tak se mi zdá, že ta část, kterou jako by sliboval pan Sejkora, byla naplněna minimálně z části. Zatímco ta část, která je na straně městské části, tedy radnice, to znamená připravit nějakou dohodu, vyřešit právní a správní okolnosti tohoto projektu, ta splněna nebyla. A teď vlastně v tomto návrhu, nebo z odpovědění toho návrhu vyplývá, že v podstatě tam vznikly problémy kvůli panu Sejkorovi. A že řešení toho problému je revokovat naše usnesení. Já si myslím, že to usnesení nikoho k ničemu nezavazovalo. Nezavazovalo nikoho k žádnému konkrétnímu právnímu postupu nebo konkrétnímu řešení. To měla připravit radnice a nepřipravila. A
tím, že to revokujeme, v podstatě žádné řešení dosáhneme. Naopak si myslím, že jsou tam některá rizika pro zastupitelstvo, protože v podstatě bereme si určitý řízky. A pan Sejkora možná v dobré víře tady činil nějaké kroky, udělal spoustu práce, získal peníze od donátorů, za ty peníze použil na nákup stromku a kečku, které tam vysadil, a tak dále. A my v podstatě postupujeme od té jakési nepsané dohody, která nebyla dovedena do toho stádia psané dohody. A tváříme se, že on tady něco porušil, ale v podstatě si myslím, že to byla městská část, která nenaplnila svoji část dohody. A řešení určitě není revokace usnesení, které spíš může vyvolat oprávněný pocit újmy na straně pana Sekory, případně dalších dobrovolníků, kteří se tam angažovali. A naopak bych řekl i také poškodit reputaci zastupitelstva. Proto si myslím, že toto není řešení. A můžu se zeptat, co nějaké řešení? No, já předpokládám, že řešení spočívá v tom, abyste vyřešili všechny právní a správní okolnosti a nějakým způsobem vyřešili ty problémy, které tam vznikly. A já si myslím, že není řešení pro rozvázat spolupráci s panem Sikorou. Ten jakoby není problémem, není problémem toho řešení a není problémem toho území. Tak, spolupráce nikdy nevznikla, takže možná dvě otázky. Pokud jste se díval na to jednání, tak tam byly dva vehementní aktéři, kteří se téměř byli v prsa. A ne, nechci si nikoho tomu držet, nechci rozvádět. Jedním se jmenoval pan Sejkora, druhý pan Sedláček. Tady padly jasné podmínky, že chci něco realizovat. A v mém zájmu je, abych to realizoval. A bylo tady spousta pochybností, jak jsou popsaný, jak to materiálu, ať už to je to, že pan Hrazdy vystoupil a řekl, hele, já nechci černou zkrátku, pan Budovní řekl, proč je to pan Sejkora neprojímá. Pan Hubečka řekl, co jsou pozné pozemky. Já jsem říkal, že mně přijde velmi, velmi nepraktický ten zhod, jak jsem schválil, co se tam měl ani projekt. Tak úplně nevím, jestliže dobře, tento materiál byl v tom zhonu. Já nedokážu říct, jestli ten zhon byl vyvolán uměle, protože pokud vím, že výsledky jsou dobře znát, tu žádost podal skutečně už mimořádně na radu městské části a pak stala mimořádně na zastupitelstvo, úplně mimořádně v režimu, tak rozumím té snaze, nebo možná hledat ten druhý pohled, ale já to nevím. A jestliže jsou tady dva aktéři a oba dva věděli, jaká je domínka, kterou žádá městská část, respektive to, že není výkonem, nebyla pověřena výkonem vlastnických práv, pak je myslím na místě, aby se vyjádřil po ní. A je naprosto nepodstatné, v podstatě proč tomu napadní nedošlo, protože ono je to naprosto zřejmé. Myslím si, že v tuto chvíli, myslím si, že by to bylo porušení statutu. Ale to je možná můj právní výklad, možná nesprávný. A tyto podklady, tyto souhlasy, doteďka nebyly vydány. A myslím si, nechci se mýlit, že naše mediální odbor několikrát, možná opakovaně, nebudu tady říct kolikrát, vyzýval na svých kolik dodání. Takže spíš otázka je na aktéry, ne na mě. Takže mohu se zeptat toho, kde se ptáte, jestli pana Sedláčka nebo pana Sejkory, proč nedodali, co je potřeba. Já si myslím, že kdokoliv může odpovědět, ale to dnes je to odpovědnost. Já to nevím. Dobře, tak nevím, kde se odpovědět. Pan Sedláček to tady prosazoval před rokem. Tak, pan Sedláček. Jestli dostanu slovo, děkuji. Já jenom k tomu, já teda z toho usnesení, co vnímal tu podmínku doložení ze strany pana Lukáše Sejkory, a v tomto duchu jsme i vlastně jednali, že jsme prostřednictvím, jak už tady řekl pan starosta, našeho majetkoprávního odboru vyzývali těchto souhlasů. Nicméně musím také říct, že na konci minulého roku jsem teda sám požádal stanovisko věcí příslušných odborů, a odpověď byla taková, že to stanovisko není potřeba v souladu právě se statutem jeho článkem číslo 22. Poslal jsem jim k dispozici celou tu dohodu, prostě příslušně jsem zastupitelstva, aby věděli přesně, k čemu se vyjadřuji. Ale tím teďka neomlouvám ani to, že to prostě bylo dodáno, nebylo to teďka nikdy jako by neřešit. Jenom skutečnost je taková, že ty souhlasy formálně pro dnešní dohodu dodány nebyly. Ale na doplnění možná ještě v
setkat s panem Vladarem, radním primátora města Brna, který projevil vůli, pokud to tak můžu nějak předat tu zprávu, aby pozemek zůstal nesvěřen městské části a chce hledat sám, jak přímo z úrovně magistrátu města Brna nějaké způsoby spolupráce s panem Sekorou. Takže víceméně to vnímám tak, že město Brno už to přímý vlastník, bez ohledu už na další rozdělení kompetencí statutem města Brna chce tu oblast řešit teďka ze své firmy. Tak, jak držíme pořádí pan Talpa? A dobrý večer, aby se k tomu taky rád vyjádřil. Já jsem si teda dvakrát slyšel to video. A pro z vás, kdy nejsme, vlastně jste dosti nadšeně ten projekt podpořili. A hlavní usnesení zastupitelstva vlastně pro mnoho z vás skončilo. No, na tom příkladu jste nemohli jako profíci, jste mi vlastně v podstatě mohli dva doklady, který by třeba ten senát. A možná jsme tady dneska mezi to problémy nesedili. Kdyby teda zajímalo skutečně, co se stane. Tak, já si jenom odpovědět. Já jsem tam třeba věděl, tak my sedíme na problémy toho, co tam na tom pozemku teď je. Toho, když si přečtu zprávu odborníka na životní prostředí a dendrologii, že prostě to území je úplně zničené. A ještě mám jeden otaz, je to možná z logiky věci. Jestliže někdo dá žádost, chci tady něco udělat, a dá tu žádost a ptá se, rada městské části souhlasí s tím. A rada, respektive zastupitelstvo odpoví, souhlasí bez těchto podmínek, tak mně přijde z logiky věci, že ten, kdo něco žádá, tyto podmínky má naplnit. A možná to logiku mám špatně, to mě jen napadlo. Co se týká toho problému? Ten problém je tady možná od začátku. Možná příliš velké nadšení, možná příliš velký. Je to nadšení. S tím, že v podstatě došlo k tomu, že ten pozemek z mého pohledu a podle těch odborných vyjádření, které jsem si nechal, nebo městská část nechala zpracovat, k znehodnocení tohoto pozemku. A to jsou dvě věci. Jeden je jedný park, skvělá cesta, dobrý úmysl. A já současný stav. Současný stav, který v podstatě je už ve státní správě, v řízení a paradoxní od orgánů, jako je odbor životního prostředí. Tyhle ty dvě věci nelze slučovat. A problém je, že já tam nevidím to zhodnocení. Vidím dobrou myšlenku, ale nevidím to zhodnocení. Naopak tam vidím znehodnocení a každého každého profíka, dendrologa, odborníka, šmitáka, architekta, zahradníka, tam pošleme, aby nám řekl, co se to myslí, tak v podstatě máme zhodnou odpověď. Znehodnocení pozemku. To je ten problém. Dobré myšlenky jsou perfektní, ale nesmí jíst takovým koncům. Prosím, pokračujte. Já to nevidím tak, jako by, že by tam došlo k nějakému znehodnocení, protože na tom pozemku jsem viděl. Viděl jsem vlastně, co tam je, ještě dneska bez těch úprav, které tam na Zvukora a vlastně finančníci udělali. Samozřejmě nejsou to co podle pan Zvukora, nejsou nějaké úpravy dané podle pravíčka, ale to znamená, že jsou špatné. Podle toho, co se tam vlastně, co tam bylo původně, tak to území dneska je podstatně lepší a možná za rok se bude ještě teda ten problém, jak jste říkal vy, že dneska vlastně na tom pozemku realizujeme nějaká zemina, řeší se záležitosti, že je prostě nepříjemné, ale já jsem vám chtěl připomenout, že tady vlastně všichni, když na vás lidi se dělá, a vy jste všichni velice nadšení, tady bude to projekt, ale jako jste, že jste panu Sikorovi a mě za tím jistím vůbec nepomohli. Nechali jste v tom nejít. Magistrát a další věci, další území, říkali, že taky nepotřebujeme, já si myslím, že se tady mohla najít zhoda. Mohla se najít zhoda a dneska vlastně i při tom, že tady se slibovali nějaké peníze na ty úpravy další věci, dneska ten pozemek opravdu mohl být v podstatě lepším stavu. Ona to byla mě nahláška, protože kdyby se na tom pozemku něco organizovaně dělo, tak to bylo dneska v podstatě úplně jinou pozvánu a byli jsme možná všichni spokojeni. Děkuji, vnímám to, že to je dotaz, tady to nezapadlo. Takže myslím si, že ten, kdo to tady nejvíc prosazoval, by měl odpovědět. Ten, který sliboval finanční prostředky, bude odpovídat. Prosím, tak odpovědět. Pardon, nerozumím, jaké finanční prostředky jsem sliboval? Pan Talpa říkal, že tady byly slibované finanční prostředky. A myslím, že místo starostka Loni nebo měla ten dotaz, kde se vezmou peníze na ty terénní
opravdu další věci. Já vám říkám, nemusí mít dělat, ale jako nějaké částky tady padly, jako do budoucna, plně pane se vaši, jak dívám. Já jenom do toho kontext celého projednávání, že vlastně s tím projektem byl tady na zastupitelstvu celkově úplně souhlas. Já to tady nevnímám, já my jsme se bavili tady o částkách, co proběhlo na sanace dřiny, to znamená pokácení nějakých těch náletových stropů, se kterým se teda se jednalo o plakáty, které tam rostly na té stávající skládce a na vážce už 20-30 let a to stávalo přesně 47 560 Kč, což je myslím souhledu s tím, jak jsem říkal, od těch nákladů tenkrát třetím rokem. Ty terénní úpravy, jenom bych to ještě podotknul, že opravdu není možné dávat do souvislosti nějaké mé jednání o návrhu na terénní úpravu, nebo respektive srovnání a vezení zemí na ten pozemek a s tím, co je tam dneska. Samozřejmě to, co tam je dneska, je stav špatný, ale i tím mým stvrzením toho mého záměru do stavební rovníku, to je stavební stav, kde jsem dneska deklaroval nějaké rozměrové úkony, jakým způsobem se to má udělat, což jsem si následně nikdy to pověřil, že fyzicky tak bylo, tak nelze dávat do souvislosti s tím skutečným stavem, který je tam dneska. Ten pozemek má samozřejmě charakter velmi, velmi přístupné veřejné plochy, a ty navážky tam vznikaly 20 let, možná tam budou vznikat ještě do budoucna a dál se to budou si z toho důvodu zabránit. Já nedokážu zabránit tomu, že tam někdo z té vedlejší, že tam někdo z té silnice zamlčí v moci s čímkoliv a něco na obvězu. To prostě se nedá. Já tomu rozumím, že to taky jsem vám říkal, že to prostě nevypadá. Pane Tavapa, já myslím, že pan společkář chce prozorit, že máme nějaký jednací řád. Je to tak? Je to tak. Takže v této chvíli jsem dovolil si ho porušit a nechal jsem plynout diskuzi. Takže první přihlášení, kde jsme nereagovali tímto způsobem, pan Vlastimil Válek. Z mého pohledu
po 60 podpořila, pokud to takhle dopadne, a ve spolupráci s panem Svěkorou, který souhlasí s tím, že to pravděpodobně velmi nevině, protože měl výborný nápad s tenhle spoustu lidí, a jste tě měli něco, co opravdu se mi vyspělí, já bych to na základě chtěl, tak možná někteří ho dáte, tak výsledky pak možná bude, když se to takhle udělá mimo městskou část, tak nebudu se zprostředkovávat, že se povedlo během roku, tak výsledky možná bude tam opravdu výsledky do kvalitě. Jediné z toho důvodu, já jsem v zásadě pro na radě, aby to jsme se interesně třetím rokem vás pak stáli, aby jsme maximálně uložili městu a konkrétně panu náměstku primátora, aby přímo jedná tu cyklu na pozici, které prakticky městu patří, a v co nejrychlejším horizontu, která je legislativního pořádku, která je toho pořádku všechno, a myslím si já za sebe, že jsem ochoten, jakým způsobem tady toto podporovat, ale cesta, která byla volená, ten rok se končil, tak se dokázala jako cesta, který z mého volu na prostoru. To je vše. Tak, děkuji. Roman Sklenář, předpokládám, že je tam diskuze. Děkuji za slovo. Já se domnívám, že bychom mohli to jednání sklidnit. Když se podíváte, co řeší zastupitelstva jiná v republice, tak myslím si, že mají nový podstatně a podstatně větší problémy, než je jedný park. Samozřejmě asi, když to zastupitelstvo v tom loňském roce odhlasovalo, tak spoustu věcí nedomyslelo, možná ten celý tý takový, jak si všichni představovali, ale nevím, jestli bychom skutečně měli to usnesení revokovat tím způsobem, že ho rušíme. Já si myslím, že ta cesta, co tady byla nastíněná, že bych v podstatě si to převzalo město, tedy magistrát jako vlastní pozemku a řešilo to ze své úrovně, je jediná možná a dobrá. Na druhou stranu faktem je, a já se zdotožuji z velké části s tím, co říkal kolega Příborský, to zastupitelstvo také musí mít nějakou kontinuitu a má nějakou pověst. A pokud jeden okamžik vyjádří nějakou svou vůli, tak by mělo, pokud ji mění, to mít jasně zargumentováno, proč ten svůj poslední. A faktem je, že pokud tady je ten důvod, že dnešnímu dní nedošlo k doložení souhlasu majetkového odboru a odboru životního prostředí, tak já bych spíš chtěl vědět, jestli s tím souhlasí nebo nesouhlasí ten odbor nebo ty dva odbory. A to by pro mě bylo důležité. Kdybych tady měl vyjádřit, že s tím nesouhlasí, tak pak je to jasné, že je možné tu smlouvu uzavřít. A to já nevím, jestli s tím souhlasí nebo nesouhlasí. Jestli je to jenom nějaký technický problém, že zde nemáme na to jejich vyjádření. To by mě docela zajímalo, jestli mě na to někdo mohl odpovědět. A prosím, tak nehledejme tady teď nějakého obědního garánka, tady to odhlasovalo zastupitelstvo, já jsem se tady nebyl, ale mám pocit, že to bylo většinou docela neznačnou, tak prostě nějak se to zastupitelstvo rozhodlo a teď se pojďme pobavit, prostě jak v té lokalitě pokračovat a jaké zrovnou další kroky. To si myslím, že má smysl, ne, tady se vzájemně rozhodnout. Děkuji, tak musím se vám otečit myšlenku. Další diskuze je přihlášena Eliška Ondarčová. Já jsem, tak jak už tady bylo řečeno, před tím rokem byla v Pradě v zastupitelstvu. V Pradě padly mnoho nějakých obav tady z toho projektu, proto se projednávalo v zastupitelstvu. Já jsem ještě ten večer mluvila s panem Sikorou a dotkla mě ta myšlenka. Pořád mě připadá úžasná myšlenka, když jsou lidé ochotní dobrovolně pracovat na zvelkování obce, ve které žijí a posunují ten lokalitu, ve které jsou, bez nějakých obrovských dotací a bez nějakého přesunu velkých financí. Posunují tu lokalitu, zvelebují, zlepšují. Bohužel, když jsem tam byla na zelený čtvrtek na té promluvce, tak nechci se dotknout pana Sikory, ale já jsem byla strašně zklamaná. Opravdu
jak říkal pan Příborský, padla na mě těžká deprese, byla jsem frustrovaná z toho, jak ten projekt, já jsem si představovala, možná je to moje chyba, možná jsem si ho představovala špatně, ale jak jsem si ho představovala před rokem a co se tam dělo teď, nebo co jsem tam viděla před těmi Velikonocemi. A současně jsem byla v podstatě zaskočená z toho, že ten projekt nějakým způsobem pokračuje, když já jsem celou dobu měla představu, že vlastně nepokračuje, protože nemáme žádnou dohodu, žádná smlouva není. Já se v tom pořád ztrácím, přímě musím říct. Pořád se ztrácím v tom, jak je možné, že pokud pan Sklenář říká, nebyli nebo byli, nevím, jaké vyjádření toho těch odborů, proč na dalším zastupitelstvu nepřišel ať už pan Sedláček nebo pan Cejkora a neřekl, z tohohle důvodu nemáme doložené ty souhlasy, odbory se k tomu nechtějí vyjádřit nebo se vyjádřují, takže to není důležité, to je vyjádření, prostě jakoukoliv informaci, ale přesto chceme podepsat tu dohodu, ať je všechno právně čisté, ať je všechno v pořádku. Já si myslím, že my bychom měli dbát na to, aby se věci děly podle práva, podle pravidel, podle nějakého řádu. Možná je to takové obtěžující, směruje to některé aktivity, ale myslím si, že je to správné. No a ještě jsem měla. Takže až paní Dráčková se vzpomene, tak doplní. Poprosím Petra Poločkáře. Dobrý večer. Vezmu to panu Brenna Poločkáře třetí. Navázal jsem předřečníky a sdílel to, co tady říkali pan Válek a paní Dráčková v tom, že určitě taky ta myšlenka ten projekt mě taky nazvala. Tady jsem jim vstupoval, podpořil jsem to. To moje nadšení pro tu myšlenku trvá dál. Chtěl bych opravdu tomu dál pověřit, ale jak jste nejvyšší, protože to říká prostě někteří ti odpady tady vyjadřovali, což dokumentuje původové zprávy paní tajemnice, která tam ukreslili některé argumenty, které tady říkali pan Sklenák, pan Kutečka, pan Moravec, či pan Prosnický a pan Kronan. Nicméně, jak se ukázalo, ta cesta opravdu není jednoduchá, která je to projekt. A z toho, co mám ty informace, tak už může pan Cejkora trošičku má problém s tím panem tomto právního rámce. Prostě ta dohoda byla naplněna, tak ty kroky k tomu určitě nebyly. Za mě nemám přes svou dokumentaci teďka, ale pohledám pořád za jeho, za garanta toho, že budou možný ty souhlasy. Já myslím si, že by to mělo být vůbec. Nicméně, je tam jeden problém, který do toho pořád samozřejmě souhláme, a právě to bývá jsme správně řízení o tom, jak tam proběhla ta váš na té země. Co mám informace, tak tam to zase Sedláček byl v nějaké dohodě, mluvil se s úplnou města, která tam naveze část zeminy, aby došlo k nějaké úplnému zemi. A tady mi připadá, že je jenom jeden to jádro toho problému, protože na jedné straně stojí stanovisko to, že s kterým jsem tam přišel do konce, která upozornil nás na to, že i když ten pozemek máme svěřit, máme hned právo a povinnost se o něj starat v rámci nějaké běžné údržby. A ty samozřejmě pořád tady diskutujeme mezi zastupiteli a i dalšími lidmi, jestli ty úpravy, na kterých byla dohoda, které byly prvotně v tom květnu udělány, jestli byly součástí té běžné údržby. Já to nevím. Upřímně říkám, zatím jsem neviděl nějaké stanovisko v toho, co je tou běžnou údržbou té lokality, kterou my máme provádět, když máme zvěřit. A to si myslím, že je poměrně zásadní pro to, abychom byli schopni říct, jestli někdo překročil své pravomoce, nebo naopak jednal právě v rámci těchto pravomocí. A to je jedna věc, kterou bych asi trošičku oddělil od toho, co tam realizuje pan Cejkora. Mě mrzí, že žádný stanovisko těch raných odborů prostě na hlavní reformálně nemáme tady. A že nemůžeme říct prostě, že s tím souhlasí, nesouhlasí, nebo nám řeknou, že se to vyváří ani nechcou, protože ani nemají. Cokoliv tady nemáme, to by samozřejmě mrzí. Myslím, že by to rozhodnilo zvětšené, jak říkal pan starosta, s tím úplně podle mě nesouhlasím znalecký posudek, který předevčírem přišel k těm materiálům původním. Protože když jsem se úplně pročetl, tak ten znalec říká, v podstatě navrhuje nějaká řešení toho, jak by se s tím projektem dalo dál rozložit projekt, jak by se s tou
své podstatě on konstatuje to, že pan Sikora ty zásady, které tam dělal, tak normalizoval asi ne úplně odborně, ale je tam určitá výpověď, jak by to mohlo probíhat dál. A myslím si, že v momentě počkáme, až bude jedno správní řízení, až se zjistí, kdo konal protiprávně a uvede se do toho ten pozemek, do toho stavu, který má být, tak potom určitě bychom se měli zamyslet nad tím, jak to bude dál pokračovat. Za mě osobně říkám, že bychom měli pořád nabídnout nějakou pomocnou ruku v tom, jak se ten projekt bude realizovat. Říct si, jaká je ta vize, kam to má směřovat. Jestli my sami třeba chceme vytvořit nějaký projekt, který na to myslí vznikne. A nebo naopak prostě říct, že myslím, že je špatně říct, že tam nebude nic. To necháme prostě ležet to den. Musíme si počkat na ten konec toho správného řízení, uklidnit se, říct si, jakým směrem se ta projektu má vydat. Jednak s tím vlastníkem toho pozemku, který není ani města, ani náš, ani svěřený, ale té firmy, která tam byla věnována. A celou tu lokalitu prostě vyřeší. A využijí toho nadšení člověka, který možná není na to úplně odborný, nezná ten právní rámec, ale snaží se tomu dát prostě nějaký jasný směr. Já si osobně říkám, že to, že tam teďka bylo vyvesováno, že jsem si díval na informace pana ministra starosti, nějakým služím necelých 50 tisíc na sanaci třeba. Já to vidím jako nějakou investici prostě do budoucna, kterou si představit, že ta městská část nějaký peníze investuje, pokud budeme jasně vidět, k čemu to směřuje. A jdeme tomu se možná odrazit do toho hlavského posudu. Pro mě toto je důležitý. A pojďme ty věci jasně rozklíčovat, jasně rozdělit a nesměšovat prostě věci, které spolu nesouvisí. Za mě to nadšení toho projektu pořád trvá. Jsou zklamané z toho, jakým způsobem se teďka realizuje, co se říká ta cesta, jak se tady asi komunikovalo okolo toho, byla nešťastná. Ale pojďme prostě ty věci řešit prostě postupně. Tak, teď poprosím, ten Ninger z přihlášení, pan Michal se přihlásil špatně. Hned ti dám Michala slovo, jenom úplně krátkou věc. Ten posudek vytvářel odborník a píše, z posudku vyplývá, že provedená výstavba nemá koncepci a je nebylo vizitkou všech účastníků. Samozřejmě, že posudek tam, protože ten člověk má rád příjemný důvěru, se tomu je to kvůli pana Šmitáka a to je, tak se snaží najít cestu. Nicméně ta cesta nás teďka úplně nelze nastoupit, protože ten problém toho pozemku, respektive to, co se tam na něj zabudávalo, vytvořilo z mého pohledu mimo jiné mnoho problémů. Ale uvidíme. Samozřejmě myslím si, že cílem je to obležit dostat do pořádku. Cílem je dostat všechno obležit do pořádku. Máme tady městské akátky, máme tady věci Josefy Fajmanové, těch území je hodně. A samozřejmě, že postupně se to řeší. Nicméně ten posudek říká, že ta lokalita v tuto chvíli je naprosto nevědná. Poprosím technickou posudku, prosím. Možná rychlý dotaz na začátek. Kdo ten posudek zadává konkrétně, kolik městskou část tak? Tak omlouvám se, tohle je technická poznámka, paní Rostucová se nechystá paní Rostucová odpověď. Ano? Než možná budeme dál, jestli můžu dostat prostor, dvě minuty? Ne, bohužel už jsem byl několikrát zapomenut, takže ne. Tak, slovo má Michal Vrazdý. Mě by asi jenom, já bych nemohl, byl by hrozně nerad, kdyby za zeleň, která tam je vysázená, ještě k tomu špatně, v hodnotě, když to přeženu asi 20 tisíc, tak bych byl hrozně nerad, kdyby se nám za tuto zeleň schovala možná 100 tisícová škoda, nebo několika set tisícová škoda na obecním pozemku v podobě navážky. To je jediné, co mě na tomhle jiná. Děkuji. Takže to je spíš otázka otevřená. Poprosím další, Dané. Jakož tady dva kolegové předem hovořili, tak je tady nějaký správní řízení, co se týče tohoto pozemku, to si myslím, že není teda naše záležitost, že to je záležitost vlastně státní správy a ta se snad k tomu nemusí postavit, to je jedna věc. Druhá věc je, chtěl bych souhlasit s panem kolegou Sklenákem, který navrhoval, pojďme se podívat
dopředu, prostě co dát. Takže já bych to trošku konkretizoval, začal bych takovou jazykovou řečkou, projekt a projekt. Bohužel se stalo to, že máme projekt jako termín, pod kterým se zbývá to, že vlastně se jenom na papír dá nějaká myšlenka. A pak máme projekt ve smyslu urbanistického stavění, kde se jedná, že nějaká studie, že už víme přesně, jak bude, co bude probíhat z hlediska toho materiálu, jak bude vypadat vlastně postavení jednotlivých stromečků nebo chodíčky, nebo jak to bude fungovat. Takže já bych navrhoval teď, abychom se zamysleli nad tím, kdy je vhodná doba z hlediska toho správního vyřešení, toho správného řízení a při nejbližší vhodné chvíli, to znamená čekat opravdu jenom do té dny, pokud bude jasné, co jak se vyřeší ten problém té hlášky, a pak se podívejme na ten projekt ve smyslu plánu nebo studie, jak by to vlastně mělo vypadat, a zkusme se podívat, co už je naplněné, co není naplněné, co naopak jako se dostalo nebo se stalo nadbytečný, a podívat se na to z tohoto pohledu, vyčistit si teda i třeba finančně, i třeba práce a množství lidí, které a brigádnických, nebo jak bych to nazval, hodin být nevětřené bylo potřeba. A samozřejmě v tom případě si to bylo představit, že by zastupitelstvo mohlo být ten iniciátor toho, aby se našli lidi a našli pracovní síly, které by se třeba v rámci nějaké soboty, zeleně a tak dále na to mohli podívat. Ale základ je teda, jak dál je zhodnotit, co se změnilo proti tomu vlastně testu I, nebo prostě tomu plánu stavebnímu nebo urbanistickému, jak se to dostalo, kam se to stalo. Děkuji, paní Kretoska. S tou problematikou nejsem moc seznámená, ale mě spíš zajímá ten znalecký posudek, protože v popisu uvádí, že tam jsou vysazeny keře, stromy bez ledu a skladu, pak píše dál, že jsou bezcenné, protože jsou malé. Při vyjmenování těch rostlin, které tam jsou, tak si myslím, že to zase není tak špatný, protože jednak tam jsou klasické ovocné stromy, pak jsou tam keře, pak jsou tam pro zvířata, řešení tači a podobně. Do toho jsou tam i stromy, které už v dnešní době, nebo keře, které mizí, ať už jsou to oškeruše a podobně. Ale potom tady začne psát, že to je amatérský, od toho nemohu nikdo čekat, že to bude profesionální. Takže já nevím, proč posudku se řeší, nehledě na to, že na konci jsou tady jeho, řeknu, osobní nějaké názory, které si myslím, že do znaleckého posudku vůbec nepatří, to je další věc. A ve finále on tady řekne, že bude docházet k olamování stromů, keřů a podobně, a že proto tady máme podstatně vysadit okrasné dřevy, protože ty jsou méně náročné, tak si myslím, že to teda je úplně odměnitá věc. Nevím, proč se ten posudek zadával, ale nevím, proč je zpracovaný tak, jak je. Posudek se zadával. Ten posudek se zadává právě z toho důvodu, protože tady nikdo nejsme odborníci přes zahradnictví, tak abychom měli nějaký podklad pro to, kromě toho, že komise životního prostředí tam šla na nějaké výjezdní jednání, aby nějak se k tomu vyjádřila v té lokalitě, ale abychom měli nějaký objektivní názor, nejenom názor v podstatě laiků. My, když jsme tam byli na té obnice v ten zelený čtvrtek, tak tam ten pán, který byl zahradní architekt, tak s takovým povzdechem říkal, že jeho zahradnické srdce trpí a že tam, pokud ty stromky mají nějakým způsobem dál fungovat, tak bude potřeba úplně jinou péči a jinou starost, než jenom, že děti přijdou zasázet stromky, které
vlastně jsou stromky Mančka, ale chtěli jsme mít nějaký prostě podklad oficiální, který nám dá zpětnou vazbu na tu lokalitu. Já jsem si vzpomněla na to, co jsem chtěla říct a jsem chtěla reagovat. Pan Sklenář říkal, že je potřeba mít nějaký pádný důvod pro to, že chceme nějakým způsobem napravit tu situaci v té lokalitě. A pro mě je ten pádný důvod nejenom to, že po roce nemáme vlastně ty souhlasy, které jsme potřebovali, pořád nám trvá tady toto usnesení. Ale takovým možná pro mě pádnějším důvodem je, že všechny ty obavy, které tady zkušení zastupitelé přednesli, které považovali za riziko toho projektu, tak se v podstatě všechny naplní. A já tam vnímám to, jak říkal pan Kolečkář, že je potřeba to nějak uchopit trošku promyšleně s tím, že ta odbornost tam samozřejmě nemusí být ze strany těch aktivních občanů, protože v nich nemůžeme očekávat, že budou postupovat s nějakým speciálním prostě odborným přístupem. Ale my tady na jako radnice, jako městská část, jako zastupitelé, bychom měli ty věci připravené odborně, profesionálně a takovým způsobem, a potom ta iniciativa občanů, škol, pana Sejkory nebo kohokoliv dalšího, kdo chce iniciativně vstupovat do nějakého pozemku, tak aby nepřišla v ní večer, aby nebyla úplně zmařena, jako se teda nemůžu pomoct, ale stalo tady v tomto případě. Děkuji. Omlouvám se teď, protože je to řádná diskuze, tak poprosím pana Sněku, nyní se na vás dostala řada. Posudek, tak jak je napsáno v Google, objednatel odboru územního rozvoje výsadby, UČR Dolčin, Jirova 2, 628.00. Odpověď na vaši otázku pro zadanou. Druhá část otázky, víme, kolik to stálo? Poprosím, kolik to stálo? Přibližně 2,5 tisíce. Děkuji na tak tady zase byla ta část, která bych chtěl tímto apelovat na všechny zastupitelé, aby na tento posudek nebrali zřetel z jednoho prostého důvodu. Ten pán, který odbor pracoval a čítá tam mimo jiné fyzické duše, tak je tam nemohl najít, protože tam jsou. Z tohoto jediného prostého důvodu bych chtěl celý posudek zpochybnit. A pokud by se mi to podařilo úspěšně, aby si dovolil citovat. A to je jedno minuto, na které podobně které se pozastavilo vaše kolegyně, že vysazené obecné stavby a věře, které jako jediný pán by mohli být vzorem příkladem pro jejich následování v ostatních výsadbách. Myslím, že já už jim nic co dát. A se musíte rozhodnout, jestli to máme pravdořitel, nebo jestli to máme vůbec. Jak jsem říkal na začátku, posudek jako odborný dokument. Tímto doporučoval nebrat na zřetel. Dobře, rozhodnutí tak, že se uznávat za odboru dendrologie je dostatečná kapacita. Pokud tomu tak je, můžu se zeptat, koho jste mi doporučil? Odborníka na permakulturní přírodní zahrady, tak je ten projekt od začátku byl inicioval. Jsou uznávací v této odborně? Nebo je to náhodou odborní zase na dendrologie? To nevím, já se povídám konkrétně tímto pánem a na to konto, co mám dneska v roce, říkám, že ten posudek není jakkoliv zpravodný, protože tam došlo pochybu. A mohl bych vás poprosit na posudky, mám to nezal písemně, já už nám to písemná komunikace mě funguje, když tak potom písemně to dostal co baví, v případě, že pokud tam nedojde ke krádeži, to podepisujete na Facebooku, vyšší a menší postava, tak on to musí dohledat a na to budu trvat. Prostě ale není, tak budu červat a dát to věci. Na to nemám co říct. Já tomu dotazu bylo zadaný na úkolu, nerozumím. Já jsem se to zastředil na tuto. Na stát, čím ten posudek je špatný. Tak, jestli byste mohli... Tam nejsou žádné hostké duše. Dobře, takže nenapíšete to, říkáte, nejsou tam žádné hostké duše. Prosím, paní Fucovou, aby buď pan Foral ukázal, jestli ho zkrušuje, nebo případně nezvolí. Můžeme tam může ukázat, tak mu vyfotit, že tam nejsou. Další bod, který se tady neustále opakuje, je to, že před rokem jsme tady odhlasovali podmínečné, nebo podmínka souhlasu s obou úvodou.
února toho roku měli dočení úředníci a zastupitelé e-mail od odboru životního prostředí magistrátu, že městská část má právo a povinnost spečovat to zelení, což zahrnuje kácení a sázení, a že ten pozemek nemusí nic věřit, natož žádat o povolení. Čili bych chtěl zdůraznit z toho, že ať už tady odhlasujete příklad, když to vezmu, tak o tom, že země je placatá, tak tím okamžikem se z ní nestane placka. Země se dále zůstává kvalitá a tento úměr jsem použil záměrně, protože když ty souhlasy nepotřebujete, tak když si to odhlasujete, tak na tom faktu, že nepotřebujete, země se mění. Já si dovolím technickou reakci. Tím, že tvrdíte, že je to krásný park, tak se jedný park nestane. To je parafráze vašeho. A vy mluvíte o jedné věci, že městská část má udržovat pozemek. Ano, to je ten paragraf statutu, který chce vyjasnit pan Poločka. Ale nikdo nemyslel ani udržení to prostředí, že může jít zavírat dohodu. Protože jim nevykonává vlastnické právo. A to je to, co tam stále rozporuje. A že tím, že budete stále do toho, to není pravda. To samé e-mailu. Ale si právě tohoto říjme. Pokud městská část požaduje tady toto a nemá právo uzavřít dohodu. Máte právo. Děkuji. Takže zase to nemusíte dokládat, je to tvrze, kdy pokračujete. Je to ten samý e-mail z února 2014, kde se vyčítají, jak úkony združené pod pojmem péče o zelení, což je kácení a sázení, tak i to, že městská část nemusí mít pozemek svěřený a nemusí tedy žádat žádné další úkoly. Tak děkuju za výklad, předpokládám, že konceptora mám ocelené právě vzdělání, takže my se stejně radši nedotážíme magistrátu, konkrétně odboru vnitřních věcí, případně dalšího, který toto má na starosti. Přihlásila se během jednání, předpokládám, že to je nějaká technická záležitost, paní Skurcová. Já bych ještě tak poprosil, jestli se týká věcí, jako by bylo pak jako celku nějaký váš postřeh nebo něco, tak až na konec té debaty. Měli bylo, že? Já budu velmi stručný. Já plně podporuji, co řekl pan doktor Válek, zrušme to usnesení, jaké je to město. Maličí možnosti město, jenom může vydávat pomoci. Každý vidí, jak ten výsledek dochází. Myšlenka byla dobrá, asi bych se jí se určitě snažil, ale byl to tam absolutně dilettantský. Mám takový dojem, že by porušil, že to porušil nějaký zákon, stavební zákon, zákon taky o odpadech, jo? A v podstatě všichni vidíme na těch obrázcích, kdo tam nebyl, jak to vlastně dopadlo. Děkuji, paní Tomášová. Tak já hodně jsem chtěla mluvit o stanovisku komise, mám takové doplnění, které z návaznosti, co říkal i pan Sklenár, vlastně jestli teda to revokovat, ale pokud jsou tam souhlasy a co se do toho angažuje vlastně na městě Kander, tak mně to připadne nelogicky, aby jsme to rušili z důvodu, že takhle, pardon, špatně se vyjadřuju znovu. Vlastně revokovat to z důvodu, že vlastně nejsou doloženy ty souhlasy majetkového podživotního prostředí, mě připadne nelogicky, když je tam vlastně podpora teďka náměstka pro oblast životního prostředí. Tak to mě připadne možná takový jako nelogicky, teda, pokud by se to mělo revokovat. A potom jsem jenom teda, co jsem chtěla říct, pokud by zajímalo, my jsme vlastně byli z komisí pro životní prostředí a veřejný prostor přímo včera na té lokalitě. Nemáme mezi sebou dendrolog, ale byl tam odborník, zahradní architektka, hydrogeolog, nějací zahradníci. A v některých věcech se potkáváme třeba s tím posudkem, třeba o té koncepci, nebo co se týče zajištění tam třeba té vody, těch sazenic. Ale v každém případě jsme vysoce hodnotili vlastně tu občanskou iniciativu a tu komunitní aktivitu, kterou si myslím, že by prostě došlo k velkému jakoby poškození, jak bych to řekla, nejdežím ohráním, nebo jo, že vlastně tohle si myslím, že je taky dost důležitá součást té věci, kolik už tam bylo vyhoření té aktivity a činnosti. A máme tam taky řadu nějakých jakoby návrhů, které se můžou potkávat třeba s tím posudkem, ta naše zpráva, ta naše usnesení samozřejmě bude dodána
vyjádřit k tomu Andrejovi, tak to správně? Ne. Takže já to ještě řeknu jinak, já jsem jeho soubor zatím neviděl. Té informace, kterou přinesl toto pondělí pan Sedláček, že v pátek se potkali na místě sám s panem Anderem a že pan Ander to velice stojí. Takže tohle je informace, která v pondělí nám byla vlastně sdělená, takže to musí říct pan Sedláček, jak to je a má slovo. Tak děkuji za slovo. Na tohle nemůžu asi reagovat, no, je to tak, myslím si, že tam v toho bylo pořízeno nějaké video, čili jak jsem říkal, doufám, že jsem jeho slova převzal přesně, že jeho zájmem je, aby pozorně zůstal ve směře městské účasti a bude hledat způsoby, jak z úrovně přímo magistrátu města Brna bude se pokračovat, bude ta činnost na té ploše se vyvíjet dál. Chtěl jsem ještě reagovat na ty e-maily. E-maily jsou k dispozici obou dvou vedoucích, jak budou životní odboru majetkového. Jeden je z 12.12.2014, který je vedoucí odboru životního prostředí magistrátu města Brna Martin Vaniček. V návaznosti na výše zmíněnou na naši dohodu o spolupráci s podmínkou uloženou zastupitelstvo městské části se vyjádřil zřejmě v tom smyslu, že v souladu se statutem města Brna je správa a udržba předmětných pozemků plně v kompetenci městské části. Obdobně stejně tak inženýr Pavel Stršek z 29.1.2015 se vyjadřuje v tom smyslu, že na základě toho článku 22 statutu je zajištění údržby těchto volně přístupných pozemků v řádném stavu zcela v kompetenci městské části. Chtěl jsem tomu ještě podotknout a zároveň odpovědět i panu Kolečkářovi, že mám zpracovat poměrně podrobný právní rozbor toho, co je údržba a ten jednoznačně deklaruje nebo potvrzuje, že ať už odsouhlasená úprava, která byla mnou zapsána ve stavebním deníku firmy Unista nebo provedena asanace dřevin, byla naprosto souhladu s tím, že se jedná o akt údržby. A blíže to nebudu teďka rozvádět. A potom jenom na poslední věc, co bych chtěl bych požádat zastupitele, kteří tady mluví o porušení zákonu, že pokud tak ten někdo veřejně mluví, tak řekne, kdo ho porušil a co porušil. Jinak to bude za naprosto jednoduchý a až nevhodný. Tak, děkuji. E-maily už se probírali na minulém zastupitelstvu, tak počítám, že už byly zaslány všem zastupitelům. Právní rozbor paragrafu 22, nevím, jestli někdo obdržel, já tedy ne. Každopádně asi nejhorší se tak právních magistrátů, co je myšleno udržbou zeleně, běžnou udržbou zeleně. Z logiky věci, pokud pozemky mají zůstat nesvěřeny, tak právě proto městská část nemůže vykonávat vlastnická práva a tudíž by měla být dohoda zrušena, protože dohoda je výkon vlastnických práv. A poprosím vlastní vlády. Já si myslím, že nám bylo to stejné, aby tady nějaký ústavní výkonu padlo, aby maximum účastníků vlastně pokryl. Podíči, že tady hlasujeme o věci, kterým v principě jsme rozuměli, že máme všechny profese, musíme důvěřovat těm lidem, co ty věci předkládají. Před rokem tady na lidi, kteří byli důvěřují, a Cvěkora a pan místní starosta Sedláček předložili nějaký návrh a garantovali, že ten návrh bude realizovat. Tak já to mám v průběhu toho roku, jeden z nich, pan Sejkora, stále věří, že ten návrh má se dá realizovat. Druhý z nich, pan Sedláček, už tady závod, že to asi není možné, že se to realizovat nedá. A řekněme, tento, to, co bylo předloženo zastupitelstvu tehdy, v ulici předkladatelů, jeden místo starosta, jeden ten občan, tak nejenom už je platí. Ten první fáze je, vůbec nevím, jestli řeknu, že to má pokračovat, tak musí být někdo, kdo je potřeba za tu zastupitelstvo nebo zároveň to pokračovat. Já ten důvod takového nevidí. A pokud je někdo z vás, to máte pocit, že se to bylo pokračovat a nepřijat to vystupené, kde se to tam udělá, to, jak si postoj, že by to pokračovalo, tak pokud někdo z vás je tady, já to ten měsíc, starosta, místa zprávy, který já tam určitě, kdo je ochoten si to vzít na starostu, když řeší všechny potenciální legislativní věci a vůbec nevím, jestli jsou ty problémy a Cvěkora říká, že nejsou, tam věří,
udělat. Tak já si můžu představit jednu věc, že městská část řekne dobře, uvolím určitou sumu peněz, najmu si architekta, městská část řekne prostředky, možná bude možná, já si myslím, že to udělali, se rovně v tom městě uděláme na pozemku, městská část řekne pozemku něco. No ale pak a občan nabídneme, aby ten federální to nejde. Teď s tímto projektem, před tím rokem, to přišel z Tybora, městská část, respektive ta místnost Staváček, se domnívá, že to společně myslím, že bude dotáhnout. Pokud se soukáme, že ta cesta teďka není, a ty teď úplně nevidím v té městské části, ať už zradní, ať už ze zastupitelů Nivo, kdyby se to by postavila, že to dobře, tak já si to teď vezmu za městskou část na starosti, já se to budu věnovat, já si to budu řekla ty, jak si povolení a všechny ty dokumenty. To, co říká, že ty všechny kroky má se dá část, já jsem to tady takhle tady vnímám. Já jsem absolutně důvěřoval stejně jako důvěřu ty, absolutně jsem důvěřoval vám, že je to stejně jako důvěřu ty, když mám důvod tu nedůvěřovat, tak jsem to maximálně podpořil, protože když je to dobrá práce. No, tak pokud je tady někdo takhle zvíhne, tak já jsem to vezmu na starosti, ty místo pár místo starosti, eventuální pár místo starosti, ne, já v tom budu pokračovat do plánu, to zase se mám může jiné bavit, ale pokud tady někdo takovýhle reálně není, tak aby získá dokumenty, poklady, já se teď přišel s tím, a když jsem přišel s tím, že pomůžu zrážovat ty výlezy, já to můžu pomoct vydávat, můžu vědět, jak zaplatit nějaký stromek, který se tak sejí. Já možná to říkám s mámi, ale já bych určitě taky určitě hlasovat, aby se věděl, že se chce posunout, které projekty posunovat dál, více mě jim, co tam pracovali, a všichni na sejka, tak spokojili, nebo tam tak, až tam to chce někdo přijde, ze stavy toho podružené, tak je se mohou sice vyjmenovat, vůbec se spoustu, myslím, že jsem se vyplánoval, že co to bude města času, že si z toho já teda třeba mám pro tak, mě ta lokalita tráví jako občana, jako zastupitela, ale taky jako uvolněného funkcionáře, který má na starosti veřejný prostor a zelen tady v městské části Výšeň. Doufám, že pořád platí dohoda, kterou jsme měli na začátku, že tato lokalita, které říkáme projekt Jedlý park, Jedlý park, tak zůstala vyčleněna tady z té mé oblasti a spadá pod pana Sklačka. Tuto jsme měli takovou dohodu od počátku, doufám, že takhle s tím můžeme počítat. A teď podle mě se tam pletou tři věci dohromady. Údržba veřejně přístupných ploch, které nemáme ve svěře. Tam nám statut města Brna odkládá, abychom tyto plochy více méně udržovali. To znamená, pokud je tam lomená větev, abychom ji nechali odstranit, pokud je tam sušina, abychom ji nechali odstranit, pokud je tam nepořádek, abychom ho nechali uklidit. Dovedu si představit, že může městská část zorganizovat nějakou akci dobrovolníků, kteří tam přijdou s touhle běžnou údržbou pomoct. To je jedna věc, která určitě za statutu platí. Je škoda, že tak dlouhou dobu, celé minulé volební období, se té lokalitě nevěnovalo, nedělala se tam ta běžná údržba. Druhá věc je dohoda, kterou máme my jako zastupitelé uzavřít s panem Sejkorou o hospodařování a nějakém projektu na tomto pozemku. Tam si myslím, že došlo, že se ukázalo po roce, že všechny ty nebezpečí, které jsme měli strach, tak se potvrdily. Nemáme souhlasy, které by nám to nějakým způsobem potvrdily. A znovu mě se vrací obavy z toho právního hlediska, když uzavřeme zastupitele tady nějakou takovou dohodu nebo doporučíme její uzavření, že nejednáme v souladu prostě s tím, co nám ukládá statut, co nám dovoluje nějaké právo, nějaké předpisy. A třetí věc je navážka, která tam, jako nevím, jestli je to jenom časová souslednost, náhoda nebo nějaký prostě návaznost na výsadbu nebo před výstavu, prostě vznikla tam navážka. A mě trošku teda zaujalo, co před chvilkou řekl pan Sedláček, že existuje konkrétní zápis ve stavebním deníku, a to si myslím, že je hodně důležitá věc, kterou bychom měli všichni dostat. Co ta firma nějaká dostala za pokyn od vás, co má udělat, v jakém rozsahu to má udělat, na jakém pozemku, jak to ten pozemek vytyče. A myslím si, že toto je hodně důležitá informace, velmi ráda, kdybyste nám to poskytli.
Poprosím v dalších pořadí přihlášených je pan Miroslav Doležel. Já si chtěl říct něco podobného. A ještě dodám jenom jednu věc, že mohu to vybrat tak, jak to hádala ta něco, jak to vlastně volá, je třeba sajít. A by měl být skutečně nějaký pravopatný nápisky návrh, na kterou by se měl jako postupovat. To jsem chtěl říct. Děkuji pěkně. Další pořadí přihlášených je pan Chrobavka. Děkuji za slovo. Vyfrakci na předřečníka. Já to chápu tak, že to je podobná situace, jako když mám zahradu, mám děti a my člověk jiným tam prostě kousek pozemku a řeknu tak děti a tady si prostě něco můžete dělat sami. A pak přijdu a řeknu, ale to je hrozný, to nemá žádný farmer. Přece si to do začátku vnímali asi tak, že to je jakási občanská iniciativa, že tam je obležování prostě pozemek a já jsem říkal, tady jenom máte, tak tam něco vysázíte. A teďka dělat posudky, jestli to teda jako pátu, úroveň prostě a brát na to zahradu, asi tak jsme to nemysleli. Jo. Tam ten asi ta síla myšlení byla právě v tom, že to je nějaká iniciativa ze toho. Ale já jsem se úplně přihlal, jsem ničím nebyl, my jsme si s panem doktorem Válkem jako rozumíme. A teď jenom abych řekl, to jak já jsem nadíval. Já také považuji za nejideálnější, když to bude z magistrátu. Pokud pan náměstek Kander vyslovuje takovouto svoji iniciativu, a to je výborný, je to krásné řešení této situace. A nepředpokládám, nechci, aby ta dohoda byla uzavřena. Ale současně říkám, že bychom neměli dnes schválit to, že ji rušíme. Protože mě to přijde jako, že je to takový gesto od nás, kdo toho hrává, jak se pryč a prostě jak si to řeší někdo jiný. Ale pokud my dosáhneme toho, že to právě tady těmito jednáními dospěje do fáze, že nakonec nějakou dohodu uzavře s panem Cikrovčávým, s tím jiným magistrát, a ten pozemek se postará, tak samozřejmě tato dohoda do této návrhu je skonzumována a nemusíme se tím zabývat. A mně to totiž přijde poněkud nešťastné, možná až alibistické, právě to opírat, protože nemáme ty souhlasy toho majetkového opravdu v životním prostředí. Přátelé, já jsem byl také ředitel odboru, nebo možná taky jsou tady úředníci magistrátní, bývalí nebo současní nebo státní. A já totiž si nedovedu představit, že jsem do té situace ředitel odboru životního prostředí, že napíšu souhlas, po kterým asi tady je volán, jako souhlasím s dohodou, kterou zaslala městská část podpis. Totiž asi není bez kompetenci těch odborů takto se vyslat. Čili já si myslím, to, pokud oni nám odpověděli, to je v kompetenci městské části, tak tam prostě naznačili, jako že si ptáme na něco, co vůbec jako nemůžou, oni se jako vyjádřit, jak by na nás se obrátila obec Blansko, jestli souhlasíme s tím, že někde bylo něco vysazovat. Jako, i to souhlasíme, ale souhlasíme, ne, řekneme, takže je to přijde říct, jako, že to rušíme, revokujeme to naše usnesení z toho, že nemáme souhlasy těch odborů prostě nešťastné. Takže proto já jsem si říkal, že by bylo nejlépe nechat to v tuto chvíli. Tak, jak to je v podstavu jedna z magistrátem, dosáhnout tam dohody a myslím si, že pak si zachováme nějakou tvář. Pan Jan Hrtan. Já bych mnoha řečené, aspoň zpravná, tady v tomhle bezezbytku souhlasím, tak bych chtěl na základě toho, že tady proběhlo chybí znalecké posudky, bez pochybně, měli jsou i tady nějaké vyjádření právníka, co se týče údržby, tak já navrhuji stažení bodu z programu zastupitelstva. Tak. Zajímavá věc, a dokonce mám pocit, že statut jednací řád prokládá to hlasovat. Nemyslím si, že je to zajímavé, že je zpochybněn znalecký posudek, že jsou zpochybněny další věci, to mě nenapadlo. Možná to bude dobré, možná to bude špatné. A myslím si, že v tu chvíli tento návrh bude hlasovat už po tom, co všichni, kteří jsou přihlášeni do diskuse, vystoupí, protože tak nám říká jednací řád. Skvělce se dáši. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom ještě navázat na pana Sklenáka, jak mluvil o tom rozdělení té zahrady, že dáme něco dětem. A pak se vidíme, co na té zahradě je. Já jsem od začátku celou tu aktivitu
pan se jakkoliv vnímal, tak jak byla tady tenkrát prezentována, to znamená nějakou téma kulturní formu zahraničení s tím, že je to aktivistický, nepředstavoval jsem si, že tam potom bude nějaký dokonalý sad už velkých ovocných stromů, které budou něco plnit. Takže z mého pohledu právě mě přijde ten znalecký posudek, že nerozumím jeho zadání, ale já jsem prostě to očekávání od toho, že tam budou zdravé, krásné stromy. A pak jsem se chtěl ještě krátce dotknout toho, co říkal paní místostarostka ohledně té údržby a statutu. Já pouze chci deklarovat, že s její interpretací toho, co znamená údržba, nesouhlasím a konzultoval jsem to teda se správným zástupcem a jsem přesvědčen o tom, že akt, které tam proběhly, ať už to byla ta dílčí terénní úprava nebo ta sanace dřevin, takže je údržbou této volby přístupné plochy. Určitě sanace dřevin je údržbou, to bylo rozpokudně. Mám pocit, že si to víme o terénních úpravách. Mluvím i o tom, že i ty terény úpravy v tom rozsahu, kterým jsem dal souhlas, jsou údržbou. Na řadě je paní Liška Lopáčková. Já bych jen chtěl, když pan Sedláček mluvil, tady zapadla jedna velmi důležitá věc, a protože jsem chtěl udržet jednání, které má být, tak bylo tady požadavek, možná ani tak není podstatné pro mě, že mi někdo řekne, má právní rozbor, který nikomu nepošlu, nikomu neukážu, který dokazuje, že má pravdu. To úplně je tady. Ale myslím si, že... Já bych to v případě otočil, a pokud někdo říká, že nemám, tak neřekne včera. Myslím si, že daleko důležitější je to, aby to nezapadlo. Zda můžeš dodat, pokud jsi se podepsal nebo jednal s nějak s firmou, ten zápis ze stavebního deníku, tak jak už vědovala paní místostarostka. Zápis dodat v tomhle chvíli nemůžu, protože nemám momentální dispozici. Ale vím samozřejmě, že mám svědka na to, co jsem tam dodal. Myslím si, že to je asi pro celé jednání velmi podstatné, co je ve stavebním deníku a jakým způsobem, nebo k čemu městská část nebo pan místostarosta se zavázal. Velmi podstatné je, protože kdyby tam nebylo vůbec nic, tak ta firma tam neměla vůbec co naložit. Tak, děkuji za reakce. Eliška Vondráčková. Tak se podobně pan Sedláček ohradil proti tomu, že jsme dali dětem kousek zahrady na hraní. Já teda považuji pana Sinkoru za dospělého, zodpovědného člověka, který jako má nějakou představu o tom, co chce dělat, jak to chce dělat. A navíc v té dohodě o spolupráci je naprosto jasně řečené, že se zavazuje průběžně konzultovat s městskou částí způsob obhospodařování pozemků, případnou výsadbu či jiné změny na pozemcích vždy předem projednat. Takže to není možné, že bychom jako dali kus zahrady a nevěděli, co se na ní děje. Určitě nějakým, nebo předpokládám, že něco takového muselo být. Ale já bych vás ještě chtěla upozornit na jedno podle mě velké úskalí téhle dohody, která pokračuje tím, že všechny porosty na pozemcích, vysazené stromy k jaře, či případně provedené terénní či jiné úpravy pozemků, se okamžitě v jejich realizace stávají vlastnictvím statutárního města Brna. Já mám trošku obavy, že pokud my tady teď se vyjádříme ke schválení té dohody, tak vlastně legalizujeme skládku zemí. Respektive mám obavu, že v tu chvíli, pokud si to domníváte, já to říct ještě jednou, ale považuji za velmi důležité, případné provedení terénní či jiné úpravy pozemků se okamžitě v realizaci stávají vlastnictvím statutárního města Brna, a to bez nároku na jakoukoliv náhradu i naložených nákladů. A připomenu, co říkal pan inženýr Miroslav Kožal, který je ekonomický náměstek CETRY, že z jeho pohledu došlo k porušení několika zákonů. Jenom skutečně, ať víme, co ta dohoda obsahuje, je to velmi zajímavá dohoda. Takže doufám, že když jsme si učetli, tak jsme si učetli všichni až do konce. Slovo má pan Jaromír Kalba. Dobrý den, já jsem tady. Prosím. Ne. Tam nebyl. Pan Kalba byl přihlášen. Nebyl. Takže pan Kalba, je mi to líto, teď se musí hlasovat. V případě, že bude materiál stažen, tak jednání se přesouvá. V případě, že nebude stažen, pokračuje diskuze. Takže zeptám se, kdo je pro stažení. Ať hlasuje. Kdo se zdržel, je proti,
konstatovat, že materiál vedá projednávání a slovo má pan autor. Zazněla tady už jako dosti bohatá diskuze, ať ze strany toho, že někteří ten projekt dál podporují, když třeba nesouhlasí s jeho technickým provedením, nebo i ze strany, že ten projekt možná nechce úplně podpořit. Možná bychom se mohli zeptat pana Sikory o tom, co diskuzi si chtěl dostat, už dál. Já si třeba trochu záležitost řešit, já se omlouvám, že nejsem prezidentní řečník jako pan Sklenák nebo pan Válek a jenom znovu připomínám, že bych byl hrozně nerad, kdyby se za tady ty hezké řeči od nezelení schovala ta několika set tisícová škoda, která tam je, to bych byl vážně nerad. A tak, jak už řekla Eliška, pokud my se k té smlouvě vyjádříme, dotáhneme ji do konce, tak tu zpátku zlegalizujeme. A nevím, kdo z vás je vezme na triko tady toho škodu, která tam zcela evidentně je. Poprosím reakci pana Sikoru. Já samozřejmě mám zájem s vámi pokračovat na těm nastoleném kurzu toho, že ten pozemek se změní k lepšímu. Dneska jsem se od toho vstupoval maximálně to, že to hlasování neproběhne tak jako v dávných dobách, že to bude jednoduše hlasováno a počítal jsem s tím, že aspoň několik těch charakternějších zastupitelů, kteří to začátku podporovali tu ruku pro zamítnutí té dohody a té spolupráce s Radou. To vyšlo z kroku na ruku, určitě bylo mi to příjemné překvapení a už v to chvíli vám děkuji a jak se dá, pan Martin Ander, tak budeme dělat všechno pro to, aby ta spolupráce už probíhala tam přímo s magistrátem, což ale zadělala žádné překážky k tomu, aby se na to podílela městská část, protože ta povinnost udržovat polovinu tímto nijak nezaniká. Dobře, nevím, jestli jste pochopili to, co říkal Michal Hrazdíra. Takže doufám, že se všichni uvědomíte, že jste si dohodu přečetli, že nevyžadujete změny a skutečně se vystavujete jako velkému riziku. Prosím, pan Přikorský. Ano, nejprve vyberedovat to poslední, o jaké dohodě tady mluvíme. To je dohodě, která byla součástí toho materiálu předloby. Já jsem to žádnou dohodu neviděl. Pokud bude nějaký návrh, tak už se nám teda vyplnilo. Ale já jsem chtěl reagovat obecně k další věci. Tady to několikrát řečeno, že skoro všechny obavy zastupitelů, kteří byli tady se svým před rokem, se naplnili. To svědčí podle mě o tom, že zastupitelé jsou moudří lidé. Ale na druhou stranu to nějak nesouvisí s panem Sikorou, protože já si pamatuju, že by tady někdo vyslovoval obavu, že ta zelená nebude mít nějaké parametry nějakých parků, nebo že ta kompozice nebude dobrá a tak dále. Musím se tady bavit o tom, že někdo trošku uvidí ten pořádek a případně tam něco vysadí a ještě z toho bude asi komunitní akce. Pokud je problémem navážka, tak to si myslím, že je problém, který už je nesouvisí vůbec s tím, co dělá Sikora a ostatní dobrovolníci. Takže nevím, proč to tady stále směšuje. A dále nerozumím tomu, co se říká tady v tom materiálu, že je ve zájmu správního řízení zrušit to usnesení. Jak to v tom správním řízení může pomoct? Já spíš bych chtěl souhlasit výslovně s tím, co tady říkal opakovaně pan kolega Sklenák, že bychom měli dbát na určitou kontinuitu rozhodování zastupitelstva a dokud nebudeme mít pádné důvody, tak bychom od této věci, což je podle mě dost zásadní věc revokovat usnesení zastupitelstva, hlasovat neměli. Tak bychom to měli zamítnout. Ještě bych se chtěl vyjádřit k tomu návrhu magistrátu. Podle mě to hezké, pokud by se
magistrát to odloží a řeší to, protože má pravděpodobnější nástroje, jak ten problém vyřeší. Ale to tam nějaké vyjádření náměstka není ještě nic směrodatného. Nevíme, jestli on sám měl možnost to do detailu promyslet, prodiskutovat se svými odborníky a tak dále. To znamená, že je podle mě předčasné tady dát nějaké rozhodnutí dříve, než uvidíme, co ten magistrát opravdu je schopen dál ten úzel. Já se musím trošičku vrátit do minulosti, když jsem teda tady vystupoval skrz firmy, která na uvedeném území vlastní pozemky. Byla ta firma Mondaleo. Tehdy jsem uvedl, že se tam skutečně významně vlamuje do toho území a že by byl taky dopres toho firmu jedna. Teda pan Sejkora, že jsou to vůbec tak novináři. Ináč musím vám to říct, já mám zhruba stejný rok, pozemek, jak ona to do náře se necítí. Jo, čili už teda bylo vidět, že pan Sikore, nevím, jestli vůbec měl zájem s tou firmou jedna, to za prvé, za druhé, už teda jsem tady přečítal, teda jsou ty materiály dostaný přímo na stůl, čili jsem si ho vypukuloval tady přímo na stole, už teda vlastně pana Permavet, tam diskutuje s dalšími účastníky, já vám to přesně přečtu, díky vám oběma za reakce, to je zdarma vyprotektor Kochyta, no když to dopadne, tak z toho možná něco na... Tak nevím, jestli to až tak zdarma, ale pane Sejkoru, proto do budoucna říkám, cokoliv se tady bylo na co, bude to si vás Sejkorem jak figurovat, moje ruka zůstane připadžena a my můj prst tlačí to hlasovacího zařízení bez máčky. Prosím, paní Vašičko. Že
máte šanci zjistit, nevím, jak jsme to zjistili, jestli je pravda tam nebo tam. Můžeme počkat, jak to dopadne, totiž je, že to čekání může vedet ke změnám, které nám budou spadat hodně nějaké finanční prostředky. A můžeme se starat, že to bude velkému problému. Já si úplně nedokážu představit, jestli se to, co jsme odhlasovali před tím rokem, dá opravdu na první. Podle mě, jak já to chápu, tak to vnímám, jestli myslím, že máme úplně. Když jsme odhlasovali něco, to bude kulej, a to bude blíže, odhlasovali jsme proto, že nám Berátová uvolnění zastupitelé radnice a Sejkora, že se to bude dát realizovat. To, co se ukázalo, že se to bude dát realizovat. V současné době za radnici s uvolnění zastupitelů, s uvolnění s funkcionářů, který starostá hlavní místo starosti, nikdo není ochoten garantovat, že to je schopen dotáhnout do konce. Tak znovu říkám, kdokoliv z vás, kdo se domnívá, že to je možné dotáhnout do konce, tak já jsem připraven na to říct svým hlasem, pokud ten, kdo si myslíte, že to je se postaví, já si to beru na starosti a já vám zastupuji tady určitě, protože dotáhnout do konce, je to půl do toho, dotáhnout do konce. Já za to nesu to riziko. To udělal pan Sedláček ze loňského roku a jako každý z nás šel do toho kvůli, z toho kvílo a ukázal, že to není tak úplně jednoduché, jak to možná začalo vypadat. Pokud to teď někdo takhle řekne a udělá, já asi zase uvěřím, protože to nejví dobře, těch leta možná jí neměl, ale ne, uvěřím mu a podpořím. Ale kde by slyšel, kdo tedy tady ten pro stavěčí nebo věc je? Sedláček. Já tak tenhle takový tady ne, ale někdo to musí říct. Já si to beru a nesu to pro to říct. Dobře, budu vás děkuji, můj teď budu postupovat následovně. Bude tam i trošku někomu, kdo bude Jaroslav Doležel, pak budu pan Sejkora, pak Martin Příkovský, pak zase Váček, pak dovolím poprosit z jednacího řádu uvidím tu pauzu, které by se rád poradil v rámci klubu, to znamená nejenom kluby, ale samozřejmě budu rád, když kluby to pomáhli vytkáře, nebo ČSSD se zkromáždí malé zasedejste, aby jsme si dál řekli společný postup, jakým způsobem to řešit, protože bych nerad, aby se ta situace, jak říkal pan Sejkora, dělila na statečné, kdy nevím, charakterně statečné a možná na druhé straně hloupí a nejvíjí, to tak nikdy nebývá, takže pan Sedláček byl poslední, to povádu vystoupí v diskuzi, pak bude přestávka. Slovo má Miroslav Doležel. Já bych se jenom upozornil jednu věc, protože tam jeho detaily, abyste si uvědomili, o co vlastně ještě jde. Jde o to správné řízení, když dělám těch úpadek a kouřata. A pokud na to vidíte inspekce, tak minimálně pokud je 50 tisíc, tak to bude současné legislativy. A oni rádi jako prostě uplatňují pochopitelně větší pokuty, aby si každý byl vědom, jak to hlasování na svou právě zodpovědnosti. Děkuji za pozornost. A pak oni tak máte pravdu, pak si podám moc. Jenom krátce vážím na ten citát z prvního, kdo jsme tady řešili před rokem, doufám, že jsem to jasný. Povedali, že by má zájem si to poslechne z toho videozázemu. Myslím si, že to se mi patří, když opět opakují té rušky semka. Ty souhlasy a pravomoc s obsáhlení dohody od městské části s mojí osobou tady zde byly znovu v e-mailu od února 2014 od pracovnice odboru životního prostředí magistrátu. S tím, že se tam znovu vymenoval lokácení na samozřejmě stranu, že je úplně v tom konci městské části, čili tady nevidím žádné další otazníky, proč ta dohoda by měla platit. Znovu říkám, a tomu měla právní práva občanského zákonníku, že dnes už právo, soudy a všechny další instituce nezkoumají dílčí pochybení v jakýchkoliv dohodách nebo usneseních, ale zabývají se jménem věci. Čili pokud jsou tam něco nelogický a možná neoprávněné podmínky nesouhlasí volbou z magistrátu, tak tím se už v podstatě žádný právník nesouhlasí nebude.
bude se zabývat meritem věci, což je ta samotná dohoda. A když byla teoreticky jedna právě podmíněna dvěma souhlasy, tak jako by jste to nepodmínili. Že mi tím mých odkaz zakončí a že mi můžem tím přijmout přestávku. Prosím, Martin Přiborský. Děkuji. Já mám pocit, že se tady trošku straší a vytváří se i nepřiměřený náklad na zastupitele, že pokud my to tady teďka neodhlasujeme, takže hrozí daleko sáhlé důsledky a že v podstatě poneseme zodpovědnost tady za nějaké škody. To je naprostý nesmysl. My jsme jako zastupitelstvo zavázali radu, aby připravila ty podmínky, připravila tu dohodu a aby se ten projekt nějakým způsobem realizoval podle práva, tak jak to má být. To, že se to nestalo, je jiná věc. Jestli tady došlo k nějaké škodě po nějaké navážce, co tady k ní došlo za existence tohoto usnesení, to znamená, že my tím se revokujeme, nevyřešíme tím vždycky ty navážky a těch škod vůbec nic. Takže já osobně nerozumím vůbec tomu, čemu tohleto rozhodnutí má pomoci. Protože ten problém s tou navážkou se bude muset řešit tak, jak tak. S tím, co dělal pan Sejkora, to vůbec nesouvisí. Pokud teda tady někdo nechce říct, že pan Sejkora přímo tam instruoval tu firmu, aby to tam navezla a nesla to odpovědnost, a to byste nám tady teda měli vysvětlit. A pokud ne, tak podle mě řešíme dvě souvisící věci. Takže když tady odsouhlasíme tu relokaci, tak podle mě všichni na blbce, ale ten skutečný problém se tím nevyřeší. A navíc se nevyřeší ten problém toho prostoru jako takový, protože jsme tady neslyšeli žádný alternativní projekt nebo návrh, co se s tím bude dělat. Jo? Pan Sejkora je tady jediný se svými kolegy, kteří jsou ochotní tam něco udělat a to ten prostor nějakým způsobem zkulturňovat. Pokud ho v podstatě vykopneme, když to tak řeknu, a řekneme, že už to tak už tam nic nedělá, tak to tam prostě dostane ležet ladem a nikdo s tím nic dělat nebude. A nebo za dalších nákladů pro městskou část nebo město Brno, a to si myslím, že všechno je škoda a zbytečné. Proto teda vyzývám všechny, aby pro tento návrh nehlasovali. Děkuji. Děkuji za vyzvání a proto vlastně válku odpovědně vyzýval, kterého bude zastupitel, aby si to vzal za trh. Možná vy si to vezmete, možná budete to správný udržet. Určitě ano. A nikdo neřekl, a tady opakovaně padalo, že ten problém se bude řešit. A hlavně, kde jsme přišli ta následná údržba a tou lokalitou se budeme zabývat. To tady všichni opakovaně řekli. A aby vůbec dávalo smysl zpracování tohoto úvěry jakéhokoliv projektu, když v podstatě nevíme, co všechno se budeme se odvíst, co všechno tam je kontaminované, tak prostě jako tady říkat, hele, budeme dělat projekt, ne, nejříc musí dokončit ty problémy, které tam jsou, a ty pozemky v tohoto úvěry nesou obrovský vady. Jo. Jestli si přijete reagovat, máte prostor. Ano, to si jenom krátce. Ty problémy se budou se řešit tak, jak tak. Bez ohledu na to, jestli tady něco teďka rozhodneme nebo rozhodneme. A říkat, že můžeme v tom pokračovat, jenom když si tady někdo nějaký dobrovolní, no tak promiňte, ale snad je tady celý aparát úřadu, je tady rada. A je to vaše odpovědnost, abyste se dohodli, kdo z vás si to vezme na starost politicky, komu se to zadá z hlediska administrativy, jak se to bude řešit, to snad chcete po nás zastupitelí, nedej bože ještě opoziční, aby jsme to řešili. Děkuji. Pravda, možná bych si třeba reagovat na to, kdo je pan Cezáček. Já nevím, ano, já jsem chtěl navázat i na pana doktora Boreckého a vlastně to souvisí tady s tím, to usnesení, tak jak bylo schváleno v tom roce 2014, hlavně v březnu, tak to původně navržené usnesení to dodání těch souhlasů neobsahovalo, protože prostě z mého pohledu je zbytečná. To tam bylo potom na návrh zastupitelstva doplněno, kde samozřejmě nezbývalo nic jiného, než to akceptovat to rozhodnutí zastupitelstva, i když jsem se s ním nestotožňoval. Ale co se týče toho následného, že by si to někdo kompetentně měl vzít na starosti, samozřejmě pokud zastupitelstvo odsouhlasí to, že nechce zrušit tu dohodu, tak ten stav věci bude stále otevřený a předpokládám, že tak, jak jsme se dohodli s paní místostarostkou Ondráčkovou, že tuto lokalitu si by měl dál řešit. A takže bych to byl já. A neměl bych s tím samozřejmě žádný problém. Pokud zastupitelstvo ovšem řekne, že schvaluje zrušení té dohody, tak samozřejmě potom ta kompetenční rovina přechází v pokračování teda aspoň na magistrátu stavby. Tak, co se
se týká toho zlého doplnění scéna, tak myslím si, že je největší chybou a nedostatku toho materiálu a nevím, kdo ho přistavu připravoval. S tím si to trošku mi to mrzí, že to, že tam nejsou obsaženy ty staré důvody. Možná z předpokladu, že se to skutečně známe. Toto návrh vznikl z pléna, ale byl doplněn paní Hucovou jako úředníkem, který má na starosti pozemky, a byl schválen paní Lackovou a obsahoval původ už původní usnesení. A to právě z toho, z té krásné vady, že tento pozemek byl nesvěřen. Ale jestli se máme vyhutávat nesmyslnosti, tak se o ní bavíme, prosím, na základě práva. Pan Příborský má určitě pravdu, pan Merta taky. Chceme rozhodovat nevím na čem. Ale jak máme rozhodovat, když třeba rozhodl práva, že údržba je naprosto souhladem s pořádku a právníkem, se rozumíme až tedy na vlastu, na zastupitelstvu. Respektive paní Modráčková to održí dneska 10 dní ráno. Jak ta hrana bude pokračovat? Jestliže to tady e-maily, které říkají, máme povoleno, říkalo se to na poslední zastupitelstvu? Říkalo. Kde jsou? Proč je nemáte? Na to se ptám já. Neustále se to rozhodují. Ale tohle je fakt fabulace naprosto jednostranná. Jako pokud jsem nevěděl, že v tom pojmu udržba nějaký problém, tak jsem to samozřejmě neřešil, jako jsem zjistil, že někdo má v pojmu udržba problém, tak jsem si to nechal udělat prostě právní stanovisko. A měl jsem to k dispozici včera, to je pravda, ale jako, já jsem nevěděl do té doby, že pojmu udržba je vůbec nějaký problém. Dobře, dneska jsme zjistili, že... Pohledu nebyl. Dnes jsme zjistili, že je problém, když zastupitelstvo, respektive úředník, který je zodpovědný za zákon a správnost materiálu, napíše, že tam mají být nějaké vyjádření, tak je to zlá vůle. Dozvíme se, že znalecký posudek, kdy na to člověk studuje mnoho let, aby se jim stal, je podvrh. Takže jsou to zajímavé věci, v tuhle chvíli je přestávka, já bych poprosil klub TOP 09, KDU a ČSSD, dělá ze stračky. Pěkně, prosím. Děkuji. Zeptám se, předpokládám, že pan Hrazdíra a Pále už jsme přijí vystupovat. Zároveň zeptám se, zda si přijde ještě někdo vystoupit. Není to tak. My jsme dostali, dohodli jsme se a zde návrh společného úsilí, které jsme předložili s panem poslancem Sklenákem, panem doktorem Tebálem a mnou, s tím, že jsme to prodiskutovali, aby jsme nalezli nějaké řešení, protože se stále domnívá, že nápad je to protivůhodný, ale určité nedostatky vykazuje. Zastupitelstvo městské části ruší své usnesení a návrh tohoto usnesení je zastupitelstvo městské části ruší své usnesení číslo Římská 6/31/8.a 2630 zasedání ze 27.3.2014 o spolupráci při obhospodařování pozemků parcelní číslo 4422/1 44/22/24 44/22/266 v katastrálním území Brno Líše a pověřuje jednáním o záměr dalšího využití předmětných pozemků pana místostarostu Josefa Sedláčka s náměstkem primátora města Brna Martinem Anderem. To je návrh usnesení, který byl podán jako protinávrh. Není to návrh v pořadí, budeme o něm hlasovat jako první. Zeptám se tedy, kdo je pro, nezvedne ruku a zmáčkne příslušné tlačítko. Zdrželo se, je proti. Tak, usnesení bylo přijato 17 hlasy, 2 byly proti, 6 se zdrželo. Mohu konstatovat, že nově navržené usnesení bylo přijato, o řádně navržené usnesení, které už nebudeme hlasovat. Debata byla dlouhá a náročná, ale nebudu to tak.